Toto týdne. Vítám vás a přeji dobrý podvečer. Gymnázia napříč Českem se snaží zmírnit negativní pohled na uprchlickou krizi i na ukrajinské nepokoje. Učitelé si zvou zahraniční studenty, aby přiblížili dění ve své zemi, poukázali na historii, kultury i sportovní úspěchy. Nechtějí totiž, aby je čeští studenti vnímali jen ve spojitosti s ozbrojenými konflikty. Třeba na vodňanském gymnáziu kvůli netradičním přednáškám na týden změnili rozvrh. Ukázka koncertu Ruslany. Tak startuje přednáška o Ukrajině. Ukrajinská studentka záměrně nemluví o ozbrojeném konfliktu. Chce představit zemi jinak. Zaměřuje se na její historii, sportovní úspěchy a třeba známé rodáky. American actress Mila Jovovich. A tohle je 21letý student Chadziakos Evangelos. Pochází z Kréty, studuje mezinárodní vztahy a ekonomiku na řecké univerzitě. Seznamuje české gymnazisty převážně s historií. Okrajově zmiňuje ekonomickou krizi, mluví i o tranzitu uprchlíků. Podle něj palčivá témata, která by ale neměla zastínit běžný život. Jsou to velké problémy. Řekové se snaží vše řešit, aby jejich život byl opět klidnější. Uprchlíkům pomáháme. Myslím si, že to zvládáme. Zájem o přednášky je mimořádný. Gymnazisty čeká během týdne návštěva 8 zemí. Učebnu ale neopustí. Střídat se před nimi budou zahraniční studenti. Akci podporuje i 17letá Františka Kyselková. Nelíbí se jí, jaký obraz o zemích vytvářejí některá média. Se dá na to dělat více pohledů a že my hodně v České republice podle mě máme jeden podobný názor a všichni se tím jakoby řídí. Vodňanští gymnazisté kromě setkání v lavicích plánují i večerní posezení. Máme úplně nový rozvrh kvůli nim, ale jsme rádi, určitě to bude využitelné, určitě to všichni užijí. Učitelé do prezentací vůbec nezasahují. Věří, že si čeští studenti poopraví pohled na tyto země. Zahraniční studenti budou tady na gymnáziu do pátku, pak se přesunou do základní školy v Záhoří u Písku. Aleš Hazuka, Česká televize, Vodňany.